jenom fakt jako malinký změny. Ale když si rozkliknete teďka úrovně členství, tak je prostě těch klasických 6 úrovní. A trošičku jsem poupravil ty odměny, takže za drobák jsou emoty, odznaky, role na Discordu. Jinak každá ta dražší zahrnuje veškerý výhody ty levnější. Za hash máte záznam většiny streamů. Za risotto máte nově dřívější přístup k videím, protože jsem si po 8 letech začal přetáčet videa. Takže se mi teďka válí na kanále třeba 2-3 nezveřejněný videa, takže pokud máte risotto, tak můžete vidět na hlavním kanále 2 videa, a pokud máte to dražší členství na extra kanále, tak tam taky už máte jedno dopředu. Tady se nic nezměnilo, tady se taky nic nezměnilo, tady se taky nic nezměnilo. Tady se změnily tady ty 3 úrovně, ty výhody. Takže to nezapomeňte checknout, pokud máte dostatečně vysoký členství, protože pokud máte právě třeba to risotto, tak už jste mohli vidět videjko na 9. Joha a novinkový videjko na novou Star Wars legendárku na Staru. Takže kdyby tady někdo chtěl si žít můj content dopředu, tak je tady samozřejmě takováhle možnost mě supportnout. Plus za členský góly tam vpravo nahoře nade mnou, tak jsou vždycky nějaký věci. Teďka tady máme co? Tady máme teďka za 300 členů. Teďka tady máme za 300 členů, třeba se i loadne ten koment, za 300 členů dáme na streamu 400 členy, tier 9 a 10, asi můžeme dát ten tier 9 a 10 tam jasně z minulýho member chatování, takže tam může dát třeba 8. Ale za 300 členů dáme teda zase nějaký chaty se členama, to byla celkem prdel, bavilo to mě, bavilo to snad i vás, takže tak. Dobré, takže to by byly takovýhle věci. A můžeme teda se asi pustit do gamingu.